Ahoj a vítejte u dnešního make-up tutoriálu. Vrátíme se po nějaké době zase mezi hry a herní charaktery nebo herní postavy. A dneska to bude trošičku strašidelný, a to proto, že jsem se rozhodla udělat postavu Nemesis. Pokud jste to nikdy neviděli, tak je to takováhle obluda z herní série Resident Evil. Důvod, proč jsem se rozhodla vytvořit tuto postavu, je fakt, že zrovna teďka na začátku dubna tak bude nová hra Resident Evil 3 Remake vytvořená, kde právě ta Nemesis, nebo ten Nemesis, vystupuje. Takže pokud jste fanoušci hororové série Resident Evil, doufám, že se vám bude Nemesis líbit. Já doufám, že se mi povede udělat nějakým slušným způsobem. Rozhodla jsem se, že použiju dvě techniky a budu je kombinovat. Ze začátku jsem chtěla vytvořit celou tu masku kompletně z latexové kaše. Pak jsem se rozhodla, že to zkusím udělat zajímavější a vytvořím to za pomocí latexu a papírových kapesníků, kde budu dělat takové základy a potom se to všechno domaluje pouze barvama na obličej. Takže myslím si, že to bude zajímavý a vy už vidíte, že mám tu první část za sebou, aby jsme se nezdržovali. To znamená, moji super levnou latexovou čepici z eBay jsem nalepila na obličej. Tady vidíte, že mám díru, protože jsem si logicky hnedka začala vystřihovat uši a pak jsem zjistila, že Nemesis uši nemá, takže jsem se zase rychle to musela nějakým způsobem poslepit. Obočí je důležitá součást předtím, než jsem začala nanášet latex a přilepovat tu latexovou čepici. Obočí jsem pokryla jednou silnou vrstvou klasického toho lepidla na papír a zafixovala pudrem, po případě můžete použít vazelínu. Je to z toho důvodu, že teďka budu dávat latex přímo na to obočí. Rozhodně nechcete mít to obočí samostatně, bez ničeho, protože potom, když byste ten latex oddělávali, tak byste si to oddělali včetně toho obočí a to nechcete. Takže můžeme jít na to. V zásadě to nebude nic složitýho. Pokud jste neviděli moje detailní video na to, jak si nalepit latexovou čepici, dávám odkaz sem, už je to trošku starší video, ale ty techniky jsou pořád stejný. V zásadě jsem použila takový latex na přilepení, protože s touhletou latexovou čepicí to latex sedí tak jako až nejlíp. Kolem dokola toho okraje, protože je to levná čepice, takže má nic moc okraje, jsem vytvořila asi tři vrstvy, abych pokud možno se zbavila toho přechodu. Teďka začnu vytvářet takový to naštvaný silný obočí a to budu vytvářet za pomocí několika vrstev latexu v oblasti právě tady toho středu obličeje a budu do toho dávat klasický papírový kapesníčky. Počítám, že abych dosáhla nějakého z toho nějaký ty vrstvy určitý, tak budu potřebovat do středu obličeje tak 4-5 vrstev a postupně tady budou tak 3 vrstvy, 2 vrstvy a 1 vrstva, aby to bylo postupnější. Tak, protože tahle ta metoda na můj vkus trvá trošičku moc dlouho, tak si trošku dopomůžu kusem vaty. Udělám úplně tu stejnou variantu, že nanesu latex do toho tu vatu a potom tu vatu zafixuju další vrstvou latexu, ale přece jenom, protože můžu použít větší materiál hned, tak to bude takový výraznější. Fakt potřebuji hodně výrazný to obočí a přijde mi, že tohleto trvá trošku moc dlouho. Takže to je druhá varianta technika, kterou můžete použít, pokud chcete tohohle výsledku dosáhnout. Není to úplně perfektní, ale myslím si, že pro teď to není ani zas tak úplně strašný. Já samozřejmě se pokusím to ještě zvýraznit potom pozdějším malováním, ale takový ten základ toho zlýho pohledu tam máme. Takže teďka, co bude nejdůležitější, musím nechat všechno totálně zaschnout. Takže ono to sice bude pořád bílý, protože jsem používala tu bílou vatu a používala jsem samozřejmě i ten kapesník, který je bílej, ale na ten dotyk je potřeba, aby to už se hodně nelepilo a ta vata přece jenom trošku delší dobu trvá, než zaschne. Takže doporučuji buď ruční vějíř, anebo fén, aby se urychlili ten proces schnutí. Takže máme to zaschlý a můžeme se vrhnout na barvení. Jelikož vidíte, že to má úplně jinou barvu než můj zbytek obličeje, i ta latexová čepice.
Použiju tyhle ty krémové barvy, které mají různé odstíny, takový přirozený, ale různý odstíny, tmavší, světlejší, a pokusím se pokud možno tohleto a tu latexovou čepici zakamuflovat do přibližně stejné barvy, jako je můj obličej, abych měla potom jednodušší to nanášení make-upu. Tak, přece jenom je to trošičku lepší, nebude to už takový obrovský problém zabarvit to na jednu barvu. A teď použiju klasický podkladový krém nebo make-up a zakryju celou tu hlavu, celý obličej i dekolt. A teď použiju trošku hnědý vodou ředitelný barvy a nastříknu víceméně na celý obličej a hlavu a dekolt, abych trošku rozbila tu texturu a přidala tomu takový ten pro mě typický monstrózní výsledek. A myslím si, že můžeme začít pracovat na všechno tom stínování a dodávání těch různých barev, záhybů a podobně. Já tady mám samozřejmě referenční fotku, podle který pojedu. Ze všeho nejdřív si chci trošku potom obličeji rozprostřít, kde co bude. Nejzajímavější bude schovat můj nos, protože ta příšera má přibližně takovou velkou pusu a nemá tam žádný nos. Určitě budu potřebovat tmavě hnědou, abych stmavila tady to okolí očí. Takže použiju tady to stejné kolečko, ale použiju tu nejtmavší barvu a nanesu ji na zvýraznění těch stínů. Takže tady, abych si právě zvýraznila ten hnusný zlej pohled. A teoreticky bych mohla zkusit použít vlastně jakoby tu barvu rovnou na vykreslení toho základního, nebo těch základních rysu té tváře, to znamená tady takhle přes celý obličej a hlavu taky obrovská jizva. No a samozřejmě tu obrovskou tlamu. Jako obvykle, tak co udělám, tak je, že i začnu vystínovávat jakoby tady ty boky, protože ono má docela jakoby vystouplý lícní kosti, který já samozřejmě nemám, jako obvykle. Já myslím, že pro začátek by to mohlo stačit. Jsou to opravdu jenom ty nejzákladnější stíny vytvořené. Uděláme jich samozřejmě mnohem detailněji a mnohem líp. Asi začnu dělat detaily tady ty části toho, ty rány, aby jsme aspoň začali vidět trošku nějaký rozdíl. Tak a použiju červenou barvu, takovouhle, vodoředitelnou samozřejmě. Teoreticky by to bylo. A vrhneme se na hnědou barvu. A hnědou tak nanesu podél těch vlastně té hranice té jizvy i podél toho ty pusy a trošičku to jakoby zapracuju do té červený, abych dosáhla vlastně taky postupnějšího přechodu trošku stínování. Zase je to takový základ toho stínování. Tak, zuby vymaluju kombinací bílou a žlutou. Jako z té žlutý tam bude strašně malinkato, je to hlavně bílá. Mezery mezi jednotlivými zubama tak vyplním černou samozřejmě. Myslím, že by se mohli přejít ke stínování za pomocí stínů. Takže já si ze všeho nejdřív budu používat klasicky tady tuhleto paletu, kterou používám vždycky na jakýkoliv stínování. Ze všeho nejdřív se vrhnu na stínování toho vnitřku pusy, takže tím začnu.
Nějaký stíny už máme na místě, teďka udělám ty skoby, takže jsem vzala, nebo spony, skoby, nevím, prostě takový ty kovové části. A vzala jsem si stříbrnou barvu, ale klidně vemte šedou, to je úplně jedno, a vymaluju prostě tady na ty místa takový obdélníky prakticky. Tak a teď, aby to nebylo takový plochý, tak tomu přidám stíny a odraz světla. A takový detail, když chci ještě trošku zvýraznit víc ty stíny, je, že vezmu černou vodou ředitelnou barvu a na tenkém štětci jako by stmavuju ty nejhlubší stíny. A teoreticky jediný, co nám teď už zbývá, je dodání odlesku světla. Uvidíte, že to krásně rozjasní všechno a najednou všechno bude vypadat mnohem výrazněji. Takže já si vezmu bílou vodou ředitelnou barvu, tenký štětec a prostě kdekoliv budu mít pocit, že to potřebuje trošku vyzdvihnout, tak tam použiju tu bílou barvu. No a teď vás ušetřím toho, že budu trávit spoustu času děláním vlastně tady toho dekoltu. Já to nebudu úplně přehánět, protože upřímně už toho mám docela dost. Je byla to docela dost práce, ale chci to dodělat i trošku na krku, ale budu dělat prakticky úplně to stejný. Udělám pár stínů, který zvýrazním černou barvou, potom ty světlo rozvýrazním bílou barvou a uvidíme, co z toho nakonec bude za výsledek. Takže takhle vypadá to hotové líčení, včetně toho dekoltu, já jsem se s tím fakt moc nedělala. A dala jsem si do tohletoho oka tu bílou čočku, takovou tu polopropustnou, takže částečně vidím, částečně ne. A v zásadě to bude vypadat takhle, že budu mít jedno oko zavřený a jedno oko otevřený, takže takhle. Tím pádem trošičku jakoby nafinkuju to, že tady tohleto oko vlastně jakoby sešitý není. Ale myslím si, že se to ještě dá. Teď si dáme takovou tu klasickou strašidelnou montáž, abyste viděli, jak to líčení vypadá v akci teoreticky. Prepare yourself for the apocalypse. Takže tak to vypadá úplně hotové líčení Nemesis ze hry Resident Evil 3. Já doufám, že se vám dnešní make-up tutoriál líbil, pokud ano, nezapomeňte mu dát like a pokud ještě nejste odběratelem a jste fanoušci buď
takového zajímavého líčení, nebo vás prostě baví sledovat někoho, kdo se za nějakou dobu snaží ze sebe udělat takovouhle příšeru, budu moc ráda, když se stanete odběratelem. Stačí kliknout na tlačítko tady na kočičí oči vpravo dole, anebo červené tlačítko pod videem. Já se na vás moc těším u dalšího make-up tutoriálu. Pokud máte tip na nějaké další, třeba filmové nebo klidně herní postavy, moc ráda je udělám, klidně mi napište do komentářů. Mějte se krásně a zatím ahoj! Thank you.